Zdravím, zdravím. Zdravím, zdravím, dobré dopo. Ne, odpo ještě. No, ne, dopo. Počkej, je dopo. Dopo je. Ještě je dopo, dobré, dobré. Jsme na hranicích. Tam, kde jsme skončili minule. Vlastně reálně to natočíme hned po sobě 5 sekund. A my vyražíme teda do Indie. Teď nás tady dovez tuk-tuk na ty hranice a my teď jdeme zpátky tam, kam nás vezme. Až na sem těch tukařů vidí, že tak no. Znova. A teď už pokračujeme jenom pěšky. A já doufám, že to půjde co nejdýl, jakože jenom pěšky. Taky doufám, protože to na to objíždění hranice už čekou. Tady v Nepálu to bylo asi zatím nejhorší, co se týče tady toho. Jo, přesně, přesně. Zavřené hranice kvůli covidu, pak špatné víza, ty brďo, deportace banána. Ty bože, to bylo. Jo no, tak jdeme do toho Pakistánu. Yes. První dohor ale. A kde máte batohy? Nechali jsme je někde na autem. Jo, protože jdeme vlastně zpátky. Jo, sorry bracho. Protože jdeme zpátky nějakých 5 km, že nebo kolik. Tak jsme si říkali, že proč to stát sebou tam a zpátky, když to tam můžeme nechat. Nicméně, ty like, odběr a zvoneček a my budeme rádi. Yes. To je na těsno to je. No, we want to walk. No, only walking. Thank you. Tak dneska tady v tomhle hotelu jsme se nechali batohy, tak se jdeme zvednout, pokud nás tady kráva pustí. So what? Jsem v laně. Tož sednem, počkáme. Batohy máme. Připraveno. Pasu taky, yes. Můžeme vyrazit tyjo, tamhle do pekla. Ježišmane, už teďka mi je horko. Okay, dneska co? Co se dívá dneska, vole? Ty horách bude lepší, vole. Ty brud, to jo, vím, že nám tam někdo psal, že jo, konečně jste prý z hor, z toho Nepálu už to bylo pro mě samé a tady nikdo neví, že my jdeme zpátky do hor, no. pardon. Zrovna jsme asi více cestovatelé než youtubeři. Asi radši budu cestovat do hor, než řešit čísla na YouTube. No, kdyby nebylo takové horko jako v nížinách, tak by se aj dalo víc cestovat v nížinách, jo, že? Máš něco bílého na zube, kámo, vlastně nějaký papír. Jo, no, právě, sorry. Je to úplně pozornost odjebalo. Jo, horko je, dostala svině. Dáme do těch hor, jdeme. To jsou vlastně stále Himaláje. Nějak nám se je nechce opouštět, tak ještě si jdeme projít ty indické Himaláje. A někdo uprostřed těch Himalají bychom se teoreticky mohli setkat s Olkyčem, pokud mu to vyjde. A někde se tam ještě máme setkat i s Kubíkem. Where are you going, car? Mountains. We are going to Almora. Almora, Lola. Yes, this way. This is Almora, is Halwani. So? No, this way. Okay, bye-bye. On to otáčí. On nás chtěl asi vzít, byl taxikář, tak zeptal se nás, kam jdeme. Zjistil, že jdeme daleko. No, tady vlastně tak, jak je ta... jak jsou ty hranice, tak tady je hromada taxikářů, protože lidi potřebují jít k hranici, někteří potřebují jít do města, k autobusáku a nebo spíš tady bylo docela dost taxikářů, teďka už jsme relativně na klidném místě. Ale tady mega klídek, že? Žádné troubení, ty vogo. Jako proti dělí je tady úplně klídeček. Venko, to kráva, hele. Čusty lata. Zvarek. Dobrý. Takže zastavili jsme na chvíličku. Jelikož si jdeme vyčistit zuby, dneska ráno jsme se na to nějak vyprdli, tak to teďka doháníme. A hlavně si můžeme trošku odpočinek a schladnout, protože dneska je peklo. Já myslím, že to je třeba pro ty naše těla. Potřebuje vždycky trošku vychladnout. Jo. Snížit teplotu, protože... Hrozné. Cítím se jak pec. Jo, no, taky. Myslím si, že i jak půjdeme třeba do toho kopce, tak v těchhle nízkých výškách je to vždycky peklo. Jo. Prostě po té asfaltce do kopce, jo. Tady v tom holku, tak mi to úplně přehříváš. Jo, je to na nic, no. Tak už to bude za odměnu zas. Tak to bude fajn. Jenom přežít ten začátek, no, toho stoupání. Už se blíží zima. Jo, teďka zafoukal vítr příjemně. Dívej, tamhle před náma jsou nějací borci. My zajeme, jestli se nám budou chytat fotku nebo ne. Yes. Ok, fajn. Teď byl takový zmatení, že? Když vypadali. Tam bylo trošku jako, že by si dali fotku, ale jako jsem to nejen viděl, když přišel. Aha, podle mě. Čus. Kdybychom neřekli, že jdeme a počkali 5 sekund. Tak, tak díval kolem sebe, vole. Jo. Čus.
chcípáme vedrem, chcípáme, ale našli jsme tady, ty vole, kávu. On tě hezky pozdravil. Co si píš? Asi ani nepotřebuji tolik kávu, jako klimošku, kámo. Yes. Ale pak chcípnu, jak vlezem. No, chcípnem, co si píš? Kolikrát už si dneska řekl, kámo? Co, došli jsme dovnitř? A tady to je vypla, a tady je reálně sauna, jak se nadechneš, jakože... Skleník. Nosem, no, skleník, jak se nadechneš nosem, tak máš takový ten pálivý pocit nosa, jak slanina. Sauna. Sauna 16. To je dobře, jo, už to fouká. Reálně tam teče taky horká voda z toho. Dva roky v kuse mít horko. To je hrozné, no, naštěstí jdeme do hor, tam je lépe, to je jeden z mála důvodů, proč jdeme do těch hor, protože tam není horka, je tam chladno. Hlavně je jako rozdíl cestovat jako pěšky v horku a cestovat, jo, nevím, tuk-tukem, na památky. To mi nepřišlo vůbec tak zlé, vole. Ne, no, jak je prostě jedeš, tak ti to tak ofukuje, takhle ti neofukuje nic, když jdeš, nic. Pále ti beton. Jo, přesně, ze zhora, ze spoda to pálí. Dneska je tady, to bude tu jídla na 16. Tady větrák, vole. Jo. Nedopadli jsme úplně zle, ty vole, tady Lipte, Sprite, nebo kolik to je, soda, momo, sandwich, parádička, tohle sledám ještě mojito, to je paráda, a ledovou kávu. To je spíš ledová smetana. Smetana. Ty vole, ale v sobě zmrzka, aha. Hele, no jdeme teď do hor, nebudou tam města ani vesnice. Což je blbé, že si nekoupíme studený drink, takže, kalorie. Ty krása, to jsme si vždycky kupovali kdysi. Vždycky kupovali vysvět. Mm-hmm. Má to 650, 640 kalorií na 100. A má to 350 gramů, to je super. Chipsy, aby bylo jistá. Co jsem tady jedl? To jsem neodmítl, kámo. To jsem... Dark. Si řekl, že si udělám radost. Jo. Ale to má taky hromadu kalorií, dívej se, kolik to má, kámo. Hele, na 520 den... na 100 gramů. No, to nemá 100 gramů, ne? Má 150 gramů, vole. Na den si myslím, že kalorií dost. Já jsem na to podobně, akorát jsem si nevzal žádné čokolády, protože... Nechci sladké. Já mohu na zbytečně moc žrádla tím pádem. Uvidíme. Ale radši mi říct jídla, než hladově. Máme cool letní drink a jdem. To jsem si tady zamiloval. To jsou takové, jakože nealko piva, ale s pivem jako nemá to nic společného jakože vůbec. Takový sladší bírel, no, ale je to dobré, máme to vždycky v ledničce, hlavně to sklo, takže to dobře chladí. Na osvěžení dobré, no. No a slunko jde trošku dolů, tamhle někde, tak už bude příjemný snad. A mě už je docela příjemně aj, hele. 31 stupňů teď. Tak to není dobré, no. Dívejte na toho šmejda, ne? Protože já jsem se nekoupil žádné sladké. Jak mi lžeš do očí. Necítím panouškům se... lžeš do očí. Necítím se provinil. Hello. Hele, tady je nějaká brána. Vypadá to jako vstup do Národního parku, ale Národní park to není, ne? Tak to tak jenom vypadá. Co tady v těch lesích můžeme najít, hele? Tygry, výborně. Jo, aha, jo. Yes, tak to bude tady, no, asi. Je tady jaké hrozně moc těch safari, o tom safari, nebo, aha, ne, to je ta. Tak, teďka budete muset se mnou počkat, než mi dojde, jak se to říká česky. Mně to se nedojde. Banana, jak je sanctuary v češtině? Záchranná stanice, to není to slovo. Ty jako pandu, prosím tě, napiš tady, co to znamená sanctuary. Tak, je to prostě sanctuary. Tady je docela dost běžců, to je dobré. Se mi líbí. Taky se jde všude jak v Indii. To je super, že tady docela dost lidí myslí na pohyb. Jako jsme tady pokeceli s takovýma dvěma pánama, moc jsme se nerozuměli. Hodně jednoduchá Indiš, ale nevadí. Bylo to taková rychlá konverzace. Kud příjemný. My pomalička začneme hledat místo na spaní. Já se ještě půjdu dál, zatím cítím, chtěl bych se to dneska vyjít, ty kopce. A ještě nemusím šplhat přes den, když bude horko. To bude další. To ne, to už teda slezu z kopce a počkám tě. Já mám zítra skoro volno. Až po zítři. Pro mě čekají další. Zpátky do hor, Banoš. To je super, že se nebudeme moc zdržovat v těch nížinách. Nazar! Čumberci! Yeah. Almora, to nějaké bohat důr, je? Almora, pedl, no, jdeme tamhle. OK, I'm going. Tiger, go. Tiger, small tiger. No, big tiger. Here, big tiger. How many tiger? Two. Two tigers, no problem. Yeah, two. OK. Tiger, máte spočítané. Jo, no, jestli tady žijí dva tigry, tak pohoda. Ještě jsme se tady kešli na rychle
kultury nepití. Dneska se tu sešli docela. A zjistili jsme, že tamhle je benzínka, dá se tam spát. Tady jsme se tady k prodavače, že? Tady k prodavač, fajný typek. Jo, a přemýšlím, že tady zůstanu asi taky, protože dostane dost lidí říkalo, že tam je hodně tigrů a takhle. Tak dostal mě to nestrašilo, se přiznám, tak asi... Jako bejt sám je zase horší o něco. Navíc je to jako, je to velký les. Je no, tak škoda jsem tady celý den dělal machra kudu a... Což neříkal jsi, že nevíš ještě. No, že uvidíš. To je pravda, to a, ano. A tady se jako naskytla jako premiová docela možnost spát na dobré benzince, když nám to ještě borec, když nám to ještě borec povolil a řekl, že very safe, a very danger tam. Tam začíná jak ten kamion džungle, no a tam je všude lesy, džungle a viděli jsme tady nějaký ten národní park, kde jsou tygři. Leopardi a borec, takový ti borci, co tady běželi, já jsem to myslím natáčel. Ukázal fotky nějaké, ne? Slona teda, no. Slona. Ale slon je taky dost na hovno. Třeba víc bych se bál slona než malého tygra. Záleží, tady... kdybys spal v nějaké místno, v nějaké ruině třeba, tak jo. Tam by byl horší asi tygr než asi, slon. Asi jo. Ale přece bych chtěl spíš potkat tygra než slona, no. Já bych ale nevím, kam. Já bych chtěl potkat tak či tak tygra, no, takže. Jo, ty ne. Ne v noci? Ne. Vyčuchal kolem hlavy, vole. Třeba v nějaké safari. Leopard byl fajn. Ten leopard byl super, to bylo dobré. Se nám ukázal. To jste viděli na Hero, to jste na YouTube neviděli. Ale ještě vidět třeba leoparda lovit, nebo třeba běžet. Jakože ukázal se nám hezky, ale kdybych ho viděl znova, tak mi to nevadí, vole. No, mám tady dvě minuty záběr, povysvětovali jsme, jak to bude, jdeme tam na benzínku, spát. Na benzínku, dáme fajtku a půjdeme. Bude to dobré, navíc tady je obchod, takže si můžeme kdykoliv chtěl koupit. Já mám hromadu třeba všeho. Já jsem teďka šel úplně z těžka, takže tež docela. Hromada žrádla, zásob, nejsem zvyklý a teďka... Litra, je to bylo zbytečné tahat. Litra půl vody jsem tahal, to jsem netahal ani nepamatuju, ani v Nepalu jsem to netahal nikdy. Už mi strašil. Já jsem ho zažebrat, proto brečelo. Aha. My už máme připravené i tady spaní. As in. Děláme nějaké video. Yes. Also vlogging. Vlogging, I like it. Sorry, I'm going to bal sign. I heard that Harry Bane nahi kom mal sign. Ole ko sign Yeah. Yes, I like it. My subscriber, my YouTube channel, public family. Ježi, ona se sebe takhle. Jo, dej mi koč. Koč, dej. Můžeš. Ne, ne! Zlobivá kočka. Yeah. Vy si kanty nesedí vůbec k tomu. Ty kuto, jak ti nespoň. Jsme se tady pofotili. Jsme se osídli na nějaké oslavě. Jo, jaký kluče na tady slavě 17. Ani se nezoubej, vole, sice to jako doma. Aha, máme tam jít. To bude staré slaví. O sakra. Tak tady se cítím, úzkost. To je dobré. Happy birthday! Horčička tady zůstala sama. Jenom taková rychlá vložka. Když si podíváš tady na banána a tady na tom, co mám já, tak tohle je vlastně nový merch, který můžete sehnat na vagabundi.cz. Je tam nový drop merče,
máme i takové více jednoduchší designy, které byly docela žádané, protože většina našich designů byla taková a máme i pár jednoduchých designů. Těch designů tam je fakt jako raketa, takže si myslím, že si vybere každý, doufám. Tady tenhle je takový hodně barevný, ale většina je jednoduchých, jak se říká ty. Přesně. Takže můžete mrknout na vagabundy, pak tam ještě přibudou drtičky, pohledy, spoustu věcí. Kalendáři, jo. Mrkněte na to. My vás budeme updateovat o tom, co přibývá na tom našem obchůdku a mezi tím můžete sledovat naše videa a naši cestu pěšky přes planety. Co to je ta tečka? Co? Mám tam furt taky tečku? Jo, to byl peč. Jak jsi to říkal, vypínací tlačítko? Aha. Tyhle, já jsem se vyspal dobře, no, já jsem podle mě spal třeba 9 hodin. Jo, to spal bych, ano. To jsem nespal ani na hotelu tak dobře, kámo. A teď ještě jdeme na snídaní. Tam včera jsme potkali týpka. Já vlastně toho se natáčel u obchodu. A ten nám pridá v snídaní. Mega fajn ty typy, ty strašně kamarádské, hele. Yes. Fajn super rodinu má, včera jsme se stavili na rozdílu brata, nebo někoho. Někoho, no. A byl to zajímavý zažitek. Jo, umí tancovat, to bylo. A já už nechci tancovat nikdy, nebo se to musím naučit, aspoň trošku. Jako já můžu jít zatancovat, ale prostě kamo, nebaví mě tanec. Když ho neumím, jakože já se to neužiju ani, víš co. Ale nevadí mi tam jít, když mi to chcou. Já, tohle je skvělá benzínka, hoši. Skvělá benzínka. A dokonce tady aj drinking water. Úplná parádička. Ledová, chladivá. Záchody tady jsou geniální tady k spaní. Jo, mám tady tu tečku. Nicméně, děcka, víte, co máte udělat. Odběr, like, klidně komentář, ten taky potěší vždycky. A zvoneček, aby vám to chodilo. Čeho, ono to fakt dobře drží. Ty pytle. Snídaně. To bylo moc dobré. Bramborové curry z chili. Tohle bude palet, prdelo. Fakt to je dobré, jakože. Užívám si to docela, no. Pěkná zahradka za tebou. No, vyrazili jsme připraveni tady s borcem. Jsme pofilili, to nám tady připravil jídlo, to jo. He's looking so handsome and his heart is so good. No, I your love. Heart, your heart is no, very big. You are very okay. Good people. Dhanyavad, but you are also very kind person. Thank you. Tam někde je cesta, tam musíme dojít a jdeme po hrozně rozpalené silnici, ty vogo. Je dopoledne, takže to peče, ale až budeme nahoře, tak bude snad dobře. Bodec tam říká, že prý jsou zimní měsíce, takže by nahoře horách mělo být fakt chladno, za což jsem rád a na což se těším. Hrozně horko, jdeme tady do stínku trošku schladnout. Tropy banáne, tropy to jsou ještě. Ale tamhle je Nepál a od té řeky jsme včera vycházeli. Ten most, od něho jsme vycházeli. Co se ti líbí? Ty jsme úplně na okraji, kamo, hor, že vidíš úplně na tu planinu. A komu to něco žere? Jsme pod náma je placka, no. Jo, my jsme, když půjdeme tamhle, takhle to uvidíme tu placku a budeme se dívat na celou tu Indii, jak se před náma rozlehá, i když neuvidíme celou, tak uvidíme. A už tam nikdy nechci vrátit na tu placku, do hor klidně. Ale už cítím lepší vzduch. Jo, pravda. Kdyby tady byl stín, tak dýchatelno. A už se musím jít zase utřít, ty vole, už mi to teče všude možně. Je to docela překažková dráha, kurva. Trochu vody. Prosím, studené. Jestli bude tepla. Nebude. To doufám. To už vypadá, že posprše, když se dívám na tvé zádahu. Ty vole, ty jsi jak Neo. To je pohoda, ty vogo. Je to trošku studené aspoň? Je to studené. Yes. Dneska záda úplně mokré. To je to trošku suché. To jsem to ještě ani nenamoučil, to je všechno pod banán, ten úplně to samé, dvakrát už možná ještě. Ty vůbec, to jsem se má nejlepší, tak co? Není tam nahoře ještě jeden bazének, hele? Je tam ještě, no. Je tam ještě, ty vůbec, výborně. No dobré, ty to tam sedíš jak na záchodě, vole. Jak nějaký troll, ty vole. No, tady jsem měl já koupelku. Tamhle mám. Rybičky. No, to asi nepůjde vidět. Hlavně mě nehryzejte potvory. Dobrý výhled.
Takhle si to úplně představuju, aby tady prostě všude byla džungle, díky za tu krásnou hudební, za ten krásnou hudební doprovod, jo? Ale my musíme tamhle na tu rozpalenou cestu, ty vole, ne! Žádný sněh, Co tady hraje se svýma trenkama? Tak, došli jsme na vrchol. Tady je to hra, tady je viditelně hromada lidí. To je takový javorníček, že? Viewpoint. Aha, tak počkej, jdem se tam podívat. Chlazené pití, ty vole, tak to jsem se třeba ani nevšim. Tak to bych si tady moc rád dal. Jo, no, tady by tam byl takový ptaky, ale tady zatím mezi tím. Ukážu ten výhled, podívej, tamhle ty kopce, potichu, ty vole. Tamhle ty kopce, tak to je Nepal. A tady ta placka, tak tamhle je celá prostě Indie, úplně celá. A já doufám, že už na to nebudeme muset vkročit na tady tu placku. Teďka se vlastně nacházíme na úplném okraji Himalají, takže jde tamhle vidět daleko, protože tam žádné hory nejsou, to jsou první hory. Nicméně, hele, tamhle z Nepalu jsme museli po tamte placce utéct, nebo utíkat, abychom to stihli. Hello. Czechia. To je small country in Europe. Nice to meet you. Přes toho jsme byli moc pomalí. I tak jsme to nestihli, nicméně teďka jsme doběhli tady, tady do Indie a už můžeme zpátky do hor. Tam někam. Co tam jeli dobrého? Rum zero. Tak to je dobré. Refreshing taste. Není to takové to slané? Jo. To je takový spray z přichutí koření. Jaký máš názor na tady to indické pítičko jejich? Nemoc dobrý. Radši bych vypil 3 litry vody než tohle. Je to jak kdybych si dal 2 lžičky sody do huby. Jakože ale tam hodně sody a se tomu přicházím na chuť. Ty bugo, je to zajímavé teda. Mně přijde, že se to pohlíju. Hele, představte si prostě kyselou limonádu s pepřem a solí. Jo. I don't want to get to be chill. Is my please? Bolivarian. To začíná bez. Ještě na snůlku, bracho, jo? Tak to je bomba. Ježiši. A dobře, tak. Můžu to pečovat. Se všema. To jedno. Je, tamhle v té vesnici je anténa, takže máme internet. A tady je stínek. Takže se tady na chviličku asi sedneme, poklikáme internety. Potom půjdeme šlapat dál. A jsme tady trošku schladneme. Ale už tady není tak hrozné jako ráno, no. Nebo dopoledne. Tamhle jdeme čampavat. To první, pak aj to lohagat. A tam ty dvě nevím. Všude džungle. Dva, takže dokonce kámo. Teda, kamaráde. Pořeš si útoky. Díky kmeny, to je důležitá věc. Tady je internet. Tyjo. Hele, a potom té cestě dole asi půjdeme. Kolik jsme výškových teďka? Já vůbec nevím. 1200. Jo. A přejdeme do nějakých 700, říkám, že? Dobré, já se půjdu, jo. Vidíme se. Jo, to se těším, tam bude chládek příjemnej. To je vášek, to je vůbec. Takže je jakási brána. A tamhle nahoře je přístřešek, tak si říkám, že tam počkám asi na banána. Než on tam někde vzadu doklíká divoké kmeny a dojde tady po této cestě až sem. Ty vole, jsem to řekl moc složitě. Zarostle. No moc pěkně tyhle tady není. Realita dětská taková, no. Ani čárku signálu tady nemám. Já jsem si reálně myslel, že tady v Indii bude lepší signál, ale jako, jo, jsme stále v Himalaji, takže signál prd, ale sranda, že jsme reálně chytali nepalský signál, nebo no, nepalského operátora, ale indického ne. Kurňa, my už jsme si vyměnili SIM kartu na indickou a nemáme takovou tu jehlu nebo něco, čím bychom se dostali do mobilu, abychom si mohli vyměnit za nepalskou, protože tu nepalskou stále máme, jenom nemůžeme použít. No. Poběž! Pachá ty krávy. Ty hele, tímhle s tím bych se reálně do toho mobilu dostal. Au, ty vole. Ale musím říct děcka, že zatím tady ta část Indie je úplně něco jiného. Ono to je i tím, že jsme teď v horách, ale tak včera jsme třeba v horách ještě nebyli. Ale tady jsou ti lidi jakože, no jsou tady v pohodě, jakože
Tam na té druhé straně, kdy jsme šli před půl rokem, tam to byl extrém. Čumilové, indové. A tady jsou úplně v pohodě, jakože chcou občas fotku. Dneska chtělo jako pár skupinek fotku. Jenom jednou jsme řekli ne, když bylo horko zrovna, šli jsme do kopce. Ale tak jako co je pět skupinek oproti 150 lidem předtím, že jo. Doufám, že se to nějak nezhorší a že to bude furt takhle. Ale zatím je to tady dost podobné jako že Nepálu, no. Teď jdeme bohužel zase dolů, kde bude vedro. Nebo, no, teplo. A zítra nahoru do 1700. A co mě ještě překvapilo, na to jsem úplně zapomněl, že už tak vlastně bylo, ale jsou tady dvakrát levnější studené nápoje, jakože soft drinky. Coca-Cola, Sprite, Fanta. No, tamhle je to Banoš. A vypadá to, že natáčí. Je vloguje. Banane, počkej dole! Jsou poklíkáno, poklíkáno. Signály tady jsou docela na nic. Úplně na ovno, no, úplně na ovno. To jdeme dneska do toho, tady do toho Chatli a je to 1,7 km vzdušnou čarou, ale my půjdeme 9. To je blbé, vole. To je blbé. Já se zavěsím asi na drona. To ne asi. Hej kámo, fakt už potřebujeme ten padák. Teda sakra, zase jsem řekl kámo, potřebujeme prostě padák. Tohle je nejhorší. Tu je cesta. No, ale my musíme jít tam někam. Pryč. Já si zakopnu omylem. Jo, kámo, to jsem mega obkuska. Kdyby tady byl spodek v Nepalu, bys prostě čerčil. Jo, tam prostě ti místní hodně chodí, že jo, takže tam jsou všude zkratky, shortcut. Tady? Ty krása, to jsou obcházečky různé. Opa! Hele, Luba šel dál. Já jsem si tady dal nějaký snack, abych si odpočinul na kolena. Jsou takové 50-50, nebolí to nějak extra. Ale cítíme trošku z kopce, jak jdeme teď a máme víc kilometrů, takže dám chvilku pauzu a pak nějakých 7 km dolů a teď si dám tohle. Nevím vůbec, co to je. Tak jsem za to jídlo dal 20 korun, což je skvělá cena za 750 ml Sprite a jídlo, takže ty ceny tady jsou fakt jako super, mi přijde no. Teď, jak jsme tady vstoupili po tom Nepalu, a v Nepalu je jako levno, ale tady je ještě fakt levně nic. U kterého mostu? Tam dole. Ale jdu tamá, ty vole. Jedu jinudy. Sraz té vesnici. Tamhle banán. Čus. A má v plánu dojít do k tamtomu mostu? Tam k tomu a myslíme si, že cesta je někde tamhle. Já jsem tamhle šel a ona se vede nějak takhle dolů. No nicméně já jsem jim přešel a čekal jsem tady na banána a půjdu asi po toté cestě a sraz máme někde v tamhle té vesnici. Tohle klasika ne. Prostě ti upadne cesta. Ale nechceš, aby se ti to stalo, když tam jdeš. Tady to vypadá jako docela nebezpečné. Hele, tam jsem viděl nějaký most přes řeku. Luba, to bys natáčel. A tady je cesta, která si myslím, že mi tam dovede. Doufám, jestli ne, tak umřu. By the way, tahle cesta není vůbec v žádných mapách. Ani Google, myslím, ani mapy.cz, takže teď jdu hodně na punk. No, zpátky by to bylo jakože obchůzka zase několik kilometrů, když bych zjistil, že to nebude k tomu mostu. A už se stmívá, už je večer. Jo, jinak bych musel typit, no, sledujte, jo. Až tamhle, a to bych musel ještě tak obcházet celé. No to vůbec. OK. Je tu nějaká cesta, jdu. A vypadá to nadějně, děcka. Čas prostě musíš riskovat, já tyhle zkratky riskuju hrozně rád, ty ročky. No, kdyby se mi to nevyplacilo, tak bych to asi neriskoval. Ale asi se mi to vyplací, takže jako pak někam dojít a musel se hodat, se to by se mi nechtělo a asi bych si pak uvědomil, že radši budu chodit tou delší cestou, ale zatím se mi to docela vyplací, chodit těma zkratka, takže jo, risky. Zapískejte na trumpety. Tada, most pro vagabunda. A tamhle v tom městečku máme sraz s Lubou, který to ale bohužel asi obchází teda celé, no. No skvělý most. Jo, tu řeku nevím, jestli bych prosnul, asi ne. Kamiony všude. Tam ten borec je já v indické verzi. Po skalách, abych si tady zkrátil. Jo, bohužel nám nefunguje dron, takže budeme asi řešit nějaký servis tady. Je tam nějaký error senzor a ještě nějaké další věci. Možná tím, jak jsem lítal letadlem a měl jsem ho u sebe, tak prostě nevím, fakt nevím, čím to může být. Což je blbé, ale teď asi teda
nebudou nějakou chvíli záběry z drona. Ale zkusíme to fixnout, pokud to půjde co nejdřív. Jo, jo, pěkný západ, ale teďka jsem si všimnul, že tam reálně leží bagr, ta Indie. Ty vole. To je nádherně zbarvené. Jo, tady máme sraz. Sraz s Lubou tady v téhle vesničce. To je taková odměna po celém dní, po některých straglech. Tak vidíš západ slunce, víš, že máš úspěšný den za sebou. Můžeš najít místo na spaní, to ještě bohužel nemáme, což už bychom taky měli mít. Ale můžeš sledovat západy, když teda jsou. A tam je nádherné. Tady mi sledují dva páni. Dva páni a tady tři krávy. Ale za mnou tady teď přišel borec. Úplně random. A ukázal mi videa ze včerejška. You know these people? No. You know, your family or... Family member. Family? No. Oh. Brzdej. Brzdej, yeah, celebrating. It was fun. A neptejte se, jak jsme se tady dostali. Potkali jsme nějakého borce a nesižuju si, to jídlo vypadá moc dobře. Dobrou chuť. Hej, já jsem včera vychvaloval neúplně ty lidi, že jo, tady jsou všichni pohostní, milí. A teďka přijde týpek a ukradne nám boty. Looking for this. Exactly this. Yellow one. This is tent and we need... Uvaden, I say pardon. There is no danger. I don't want to leave you alone, bro. He need toilet.